Nazdar lidi, já jsem Klopik, jsem Zombie Klopik 1 a vás vítám u úplně nového videa. A dneska si zahrajeme minihru s názvem Dragons. Takže mohli bychom se do toho pustit. A co jsem to chtěl říct? Jo, ne. Co jsem chtěl říct? Do prčic, já nevím, co mám říct. Já jsem něco chtěl říct, já jsem zapomněl co. Ježiš, to je špatný tohle. Ale tady ten hráč má skin z Five Nights at Freddy's. Tady ten. Ten Ben the Troll. A už nám to za chvíli začne ta hra. Jo, už vím, co jsem to chtěl říct. Já jsem vám chtěl říct, že já jsem byl s Altorixem na tom jurském světě, jak jsem vám říkal, ve videu v Ultra Hardcore. Já jsem o tom byl a to je normálně horor. Takže vy, kdo se bojíte, já nevím, u hororu a tak, tak na to fakt nechoďte, protože to je úplně horor. Jsme s Altorixem byli úplně oba dva vyklipaný, opět jsme se báli. Tady je ten Marksman. To bychom mohli přežít. Teoreticky. Aha. Aha. Pod tím pojmem přežít asi vidím víc věcí. Tu prčic. Ouč. Oh. Tak ten nás pěkně podbral. Ou, my jsme umřeli na pád do prčic. Já se ještě zmenším čanky aspoň na 14. Protože úplně na maximum to mít nemusíme ty čanky. Dělá si tak, tady mezi tím počkáme, než na naběhne znova arena. To mě na Mineplexu strašně vadí, že vy furt musíte čekat na to, než bude další arena. Takže asi tak. Máme si zase tady ten nic moc kit. On má tady ten hrdinu, ten Jamster 117. Buď to si to koupil, anebo proč tady jezdí prase na koni? Může mi to někdo vysvětlit? Proč tady jezdí prase na koni? To si chci vyfotit. A dá to na Facebook. Ne, to nemám vyfocen. Nevadí. Wow, to je docela pěkná mapa. Já nevím, kam bychom mohli jít, abych docela šel tamhle na tu horu možná. No, tady je právě, že ono to je výhoda jít na kopec, co zároveň není. Zkusíme teda pomocí našeho parkour skillu. Tak asi ne. Tak asi to pomocí mého skillu nedáme. Protože můj parkour skill je na bodu mrazu. Ouč. Ne, tak to se mi tohle to nepovedlo. To jsem vážně nevychytal. Ouč, no, tak a teď se potřebuju dostat někam do bezpečí. No, prostě na nějaký bezpečnější místo. Což to asi nikde není. Žádný bezpečnější místo. Tady je lukostřelec, takže by nám to mohlo trochu pomoct. Jsme jenom tři. A zatím žijem. Ne, my jsme umřeli.
No nic, ale skončili jsme aspoň třetí, což je podle mě docela dobrý. To se nám docela povedlo. Teďka by to chtělo to. Teďka už by to chtělo zase... Nás to pustilo. No, už jsme konečně v aréně. Zase budeme muset čekat na nějaký hráče. Já nevím, proč se tady furt musí čekat tak blbě. A teďka se budeme koukat i na ty hráče možná, když umřem. Skončíme nějak třetí nebo tak. Když dokoukáme, jak si to daj. Hele, tady má někdo ohňostroj, zřejmě něco slaví. Já taky použiju asi nějaký ohňostroj, jestli ještě mám. Ne, nemám. Jsem získal nějaký TNTčka. Tak to sem jedno dám. Zkusíme se vystřelit se nahoru. No, tak moc se mi to nepovedlo. Takže asi tak. Máme ještě 4 TNTčka na použití. Ježíš, to je špatná mapa. Já nevím, kam se schovat. A tamhle ten strom byl tady ten. Nevím. Asi se pokusíme dostat na tady ten. Super, už jsme tu. A tamhle je ten s tím penízkem, nebo tomu říkám penízek. Že on to penízek není, on je to nějaký lízátko, bombónek, bá, nevím, co to je. Pořádně. Ty krásy, oni na nás tady nalítávají, parchanti. Ouč! Ne, my jsme umřeli, normálně. Na full damage. No tak jdeme ho do lobíčka, protože tady je hodně hráčů, aby jsme dlouho čekali. Všichni pochcípali. Ne. Já chtěl jsem vám říct, že jsme s Autorixem CZ byli prostě na tom jurském světě, jak jsem vám to říkal, že na to budu s ním. Byli jsme na tom v tom kině v Plze a to je normálně horor. Takže kdo máte rádi hororovky, tak se na to jděte určitě podívat. Takže jsme s Altorixem byli úplně tak vyklepaný z toho filmu. Že nás někde v křoví vybavne dinosaur, nebo já nevím. Máte co na nás skočí, nebo tak něco. Protože to fakt musíte ten film vidět, abyste prostě mohli říct to samý jako já. Protože to je úplně... Prostě já na to nedokážu říct svoje pocity, protože to je úplně... Na to se nedá prostě nic říct, no tady to. Už se zase pouští tu Minecraftovou hudbu. A tu ta není špatná. To je dobrá. Docela. To se mi docela líbí. Konečně první hudba, která se mi v Minecraftu líbí. Jo, to je tahle loď s tou plachtou. Tu jsem ho několikrát viděl u youtuberů. A co to ty s tím, dá se říct, penízky? Jak říkám, že hází ty penízky. Tady ten má skin z hry Five Nights and Freddy's. Ouch, my jsme jen tak přežili. Nevím, jak se mi to povedlo. Ale my jsme přežili normálně. Zatím se nám daří. Jde hodit ten penízek tamhle nikam. Zatím se mi to nějak nedaří. Akorát si ubírají sami sobě.
Aha. Ty kráso. Nevím, jak se mi povedlo se dostat sem nahoru, ale když dolů odsaď nepůjdu. Ty kráso, jsou parchantí. Jak mu to tam hodili? Ouch, my se utopíme. My se utopíme. No, my jsme se utopili. Protože oni k nám tam hodili ten penízek prostě a jsme to prostě nepřežili. A zatím jenom jedno se jsme skončili to. Jenom jedno jsme se umístili docela dobře. Což je trochu smutný. Ale fakt, fakt nenávidím tady na tom Mineplexu. Jako Mineplex jsem jako mám hodně rád. Jako baví mě tady ty minihry a tak. Ale štve mi tady strašně to číkání. Těch 15 sekund, jak musím prostě počkat. Vždycky měl se dostat veš, ale nějak se nám to nepovedlo. A když to začne ještě, vy musíte vlastně čekat dvakrát. Poprvé musíte počkat na to, než abyste mohli zase jít do nějaký hry. A po druhý musíte to. Po druhý musíte čekat na tu arénu. Ty kráso, ale já nevím, kam bychom mohli jít. Ježíš, tu ten skin. Jak má pehlad. Zkusíme, asi půjdeme sem na tuhle střechu. To je dobrá taktika docela. Já nebude pěkný, až nás podeberou draci. Budeme tady shiftovat. Ouč! Oh, to si děláte za mě srandu! Viděli jste to? Jsem zůstal na tom jednom bloku a on se mi pak propad pod nohama. Ten blok. Ach jo, já to snad nikdy nedám. A chtěl bych aspoň druhý nebo první. Ale to se mi fakt nepovede. A tady na Mineplexu bych si chtěl počase zahrát všechny minihry. Takže u mě uvidíte všechny minihry z Mineplexu. A proč nikdo nechce jinak Dragons? Mě nechtějí na Dragons, nikdo. Aha. Tak to už asi si nezahrajeme hod, no. No dobrý. Tě možná ještě jednu arénu dáme. A to bude naše teda poslední, protože... Protože hráčové se nějak moc nepřipojují. To je docela pěkný skin tenhle. Tenhle skin je docela pěkný. Takový úplný rytíř. A tady to je zajímavý, že když vystřelíte tou barvící věcí, takže vám z těchto schodů dom dá prostě klasický bloky. To je takový zajímavý. Jo, to je na to píry, ty myslím si, že ještě mám taky. Jo, mám. Tady máš na to píry. A už to začíná. Je malá ovečka tam byla. Ježiši. Zase to samá mapa a tamhle jsou zase ty parchanti s těma penízkama. Jedu za tím týpkem s tím lukem. Že to bychom mohli vydržet dlouho. Nad tím týpkem. Nevač má luk, což je super. Chtěla se tady pokoušet krej. Dobře ty. My tady okolo sebe nemáme zatím žádný otroka. Spíše mají tamhle zvoní. Proč ty šaškové sem hází peňsky? Cože? Jsme úplně nějak divně umřeli.
No nechápu, skončili jsme, myslím si, že pátý. Ale žije tady... Tady ten žije. Žije tady ten. Tak poněvadž jsem říkal, že to je poslední arena, no tak se tady na ně kouknem. A vypadá to, že máme... My máme survival, ale můžeme lítat. Vyhrál nějaký mesr. Tady byl tady. A on ani neměl to? Ten luk ani nic? Nějak, což je hustý. No, takže... se spolu rozloučíme. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli ano, jestli se vám teda toto failové video líbilo. Jestli ano, zanechte like, komentář či odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. A zatím, ahoj!